Ahoj, já jsem Petr Zahradník, tohle je taky Petr Zahradník. Ahoj. A dneska nám přišel balíček, trošku větší balíček, a měla by snad být v něm 3D tiskárna. Tak se do něj podíváme. Pojďme na to. Podej mi kudličku, tady podíváme je. Se dovnitř. Tak. Tak podávej mi věci, podíváme se, co tam je. Takže nějaké prospekty, výborně. Kousek PLAčka, výborně. Tohle to vypadá na elektroniku. Kus číslo 37. Kus číslo 37, ano, přesně tak. 40. Je to všechno zabalené v pytlíkách. A spousta různých dílů. Napájecí zdroj. Ano, pásy, 28, nožičky, číslo 15, sady šroubků, šrouby, 35, všechno je to očíslované, výborně. Hliník a skvěle. Dvacítka. No paráda, urychlíme to. Tady jsou krokové motory, zabalené, neočíslované. Naolejováno. Skvěle. Deska, vyhřívaná deska, číslo 33. Co to je? Aha. Zajímavý díl. A tady už jsou profily. To se nám to bude pěkně sestavovat. Máme teď dlouho co dělat. Tak já myslím, že se můžeme pustit do stavby. Co ty na to? Tak jo. Tak budeme se stavovat úplně první díl tiskárny. Takže, co je na řadě? Takže píšou, že si máme vzít tak pytlík číslo 1. Výborně. Takže pytlík číslo 1 máme. A co s ním budeme dělat? Asi ho otevřeme. Instrukce. Takže měla by tady být nějaká tyčka, dvě kolečka, držáček. Ty kolečko, to jsou asi podložky, ne? Aha, tak to budou asi podložky, dobře. A pak tady sada asi tak 14 matiček. 8. Respektive 8 matiček, 6 malých podložek, takhle. Výborně. Máme všechno. To bychom měli. Takže co budeme dělat? Takže. Jak má díl vypadat? Takže máme vzít šroubovici a máme na ní našroubovat všechny díly. Všechny díly, ale v jakém pořadí? Tak a já myslím, že máme první díl. Vypadá podle návodu. Vypadá podle návodu. No skvěle. Tak první díl je hotový.